get some tequila. Takže bazen, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme opět opožděné aktulky. Jak jsem říkala už minule, je to z důvodu, že to prostě nestíhám. A jsem ráda, že už teď konce, hele, teď jako po dlouhý době jsem sama doma, takže si můžu křičet akci a prostě wow. A řekla jsem si, že teda rychle něco natočím. Hodně lidí se mě ptá na balíčky, já bohužel nevím, jak to s nima bude, nestíhám, když už můžu, což se fakt děje minimálně úplně, tak je tu sestra nebo není mámka doma a nepůjčíme jakoby telefon a bude to strašně nekvalitní. Takže se omlouvám, jinak jsou to ty aktulky s Jamesem, nevím, jestli jsou příběhový, nevím o nich vůbec nic. A jdeme se podívat, o čem to bude. Tak, jsem ty hrozně nadšená, že se musíme, oh my god, animačka. Jinak jsem ráda, že se Sesko jakoby takhle posunulo. A je vidět, že ta hra se vyvíjí a to hodně. Protože prostě jsou animačky a takovýhle pohledy a si ti dám také do ignor, nevím jestli. Jo, promiň. Ale zdravím tě do videa, promiň, že jsem ti toho neodpověděla. Hrm, hrm, what the fuck? To je jak škr, škr, škr. Hrm, hrm. Ne, dobře, fajn. A teď ten týpek se jmenuje hrm, hrm. No, dobře, excuse me, bla, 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 bla. Oh my god. Toto se mi taky líbí, ty pohledy. A má hezky modrý oči. Oh my gosh. Já prostě, kdokoliv, kdo má modrý oči, tak prostě úplně wow. Já miluju úplně modrý oči a nevím, jsem hrozně divná, ale prostě oh my fucking god. My tam máme díry. No, dobrý. OK, tak to bylo docela creepy. Já nevím, jestli jste to slyšeli, nicméně on vykřiknul jako, že to ne, ale prostě zakřičelo to docela nepříjemný hlas. I'm so sorry, young James. Oh my gosh. Tak. Wow. Tak, Jim is not... Lose my business license! OK. Kolik ti je? Kolik mu je? OK. Dobře, nekřič, prosím tě. OK, I'm calm now. Really? That's good. Dobře, to odklikáme prostě. Klasika. Jestli si to někdo chce přečíst, tak se to pokušte stopnout, nebo určitě podle mě Cvan si to překládala, takže na jejím kanálu to najdete. Nicméně já jsem proto, abych si to prostě užila. Znáte to, rychle natočit, než někdo přijde, hezky v klidu a šup, šup, šup. Jinak to určitě nedotočím. Myslím, že upravili to, že když máte červenýho smajla, že jste pomalejší, protože mi připadá, že jsem fakt pomalá. Takže bejvám a krmím koně, ale bohužel já prostě na to nemám čas a nechci utrácet za staračku takový prachy. Což já to musím kupovat v obden a já se prostě obden nedostanu na Sesko, takže já se dostanu na Sesko tyjo jednou za týden v podstatě a to o víkendu. Oh my gosh. Takže musíte to respektovat, jelikož prostě střední je střední. A není to taková sranda, jako to bylo na základce, takže tak. Nicméně budu se snažit co nejvíc prostě můžu dělat ty videa a natáčet to chci, protože prostě mě to baví. Je to můj koníček, naštěstí zatím nikdo ve škole to neví, že tohle provážím, co jsem teď chtěla říct, provozuju, takže to jsem fakt ráda. Nerada bych, kdyby se mě zase jako vyptávali a taky to. Nejhorší je, že já natáčím jako prostě hru pro koně, jo, takže když to řeknete prostě ve třídě, kdy jsem sama holka, tak to jako bude takovej what the fuck, nejenom, že je tu jediná, ještě je divná. Jo, takže tak. No, snad chápete. Tak. Ukaž, ukaž. GED, no jasně. V pohodě, víš co? Květinky. Ne, dobře. Květinky. Co tady dělám, cože? Ty se mě ptáš, co já tady dělám, co ty tady děláš, je správná otázka, věř mi. Dobře, odklikáme. Aha, dobře, jdeme sem. No, dobře. Natka se stále za ty dva roky nevylepšila a stále do všeho skáče, naráží. Oh my gosh, vybrali tě, bolelo tě. Hashtag a matka právě tě nerozjede, ani koně, já jste v pohodě. Jako byla jsem na tom jezdeckém táboře, jo, ale prostě dozvěděla jsem se vlastně, že jsem úplně schopná. Takže i kdybych asi jezdila, tak bych to neuměla, takže... Nicméně je to škoda, no, že nejezdím. Nebo mě by to takhle bavilo, ale... Jako, já jsem tam rozjela jednoho koně, jo, a to ještě do kroku. A jelikož nás tam prostě bylo moc, tak jsem, jakoby v klusu, jsem byla jenom jednou.
A to ještě ani pořádně ne. Takže takový. To jsme jenom zkoušeli si vysedávat a to mi řekla jako, že je docela dobrý. Že jsem chytla ten rytmus, ale pak už jsme se k cválání. Bože, ke klusání jsme se nedostali. Takže nevím, nicméně s časem, že jsem úplně neschopná. Tak jako, já jsem říkala, jsem psala na Facebooku, že je to tábor pro začátečníky a mírně pokročilí. A jako oni se nás tam neptali, jestli jezdíme a jestli umíme klusat a cválat a já takovýhle a já v hlavě, tyhle lidi, to pro začátečníky. A prostě ty vedoucí, nebo ty, co tam byli, tak mě připadalo, že v obličeji byli prostě naštvaný, že nejezdíme. Jo, že prostě jako to neumíme a takový, jo, takže prostě já úplně... Jsme mohli být celý oddíl jenom s mýma fanouškama. OK, dobře. To jsou novinky. Aha. Promiň. Sorry, to jsem nepobrala. No, jo, takhle, aha, já jsem myslela, že to jakože spustíme takhle. The Star of the Steve's Car. Dobře, prostě to oklikám. Dobře. Alright, Natalia, it is weird. Dobře. V pohodě. No, GED guy, dobře. OK. To je zajímavý. Já jsem myslela jako, že to spustí nějakou tu a ona je, já jsem myslela jako, že je to obrázek a ona je to fotka. Jinak ten tábor, kde jsme byli, tak jako moc nedoporučuju upřímně. Já jsem z toho táboru byla lehce zklamaná, no lehce. Jako úplně ty vedoucí tam mi nesedli, připadalo mi, že neznají srandu. Byli takový prostě... byli tam prostě... Oni si hlavně všímali těch dětí a jim jako nadržovali v těch hrách, co jsme hráli, který byly... Prostě my jsme měli třikrát denně celotáborovku, což mi přišlo, že je prostě docela hodně, upřímně. Jako třikrát, my jsme se nasnídali, šli jsme na celotáborovku, potom jsme měli volno, potom jsme šli dělat jako něco s tím naším vedoucím, no, prostě víte s kým. A pak jsme, já se omlouvám, se vám vadí, že o tomhle mluvím, ale tak zatím nevím, co vám říkat, když děláme ty questy. A pak jsme šli na oběd, oh my gosh, to je hustý, waiting for chicken. Oh, ta hudba. To je z cirkusu. Pěkný. Oh my god, to se mi líbí, ty... Dobře, klid, Natko. Oho, klid, jak nestekejme se, jo? Nebuď naštvaná, uklidni se. Máme to i tady. Nektrojem Fion, ty jsem líná psát. No, abych to dopověděla, tak pak jsme měli zase celou táborovku, pak jsme měli koně, pak byla večeře a po večeři asi v 8 hodin jsme měli jako další celotáborovku, takže úplně, bomba, fakt, super. Nejhorší bylo, že prostě chyba, kterou jsme udělali, jsme šli do stanu. Není to tak, že bych byla nějaká slečinka nebo tak, prostě jsme chtěli jít do stanu, ale mě vadilo ta, jak to mám říct, ta atmosféra v tom stanu. Oh, bože, co mám zase dělat? Trill. Asi musím skonět. Ne? Ne. Jo, takhle. Blik, fakt příjem. Oh my gosh. Dobrý. Jo, kde jsem to skončila? Jo, ty stany, těch stanů, jako ty fotky, které z toho tábora byly, jinak ten tábor je oříšek bližná, já se omlouvám, jestli se tam někomu líbilo, jestli tam někdo jezdí pravidelně, ale mně se tam prostě nelíbilo, takže to je ten můj názor. Jo, vždycky ztratím nitku. Jo, my jsme tam přišli, prostě jako jediná paní se na nás tak jak usmála, se nás zeptala, byli jste tady už někdy? Já říkám, ne, dostanu, tak ona rovně, a já fajn, tak teď jsme vylezli a prostě to je, kdybyste vylezli z rodinného domečku na zahradu, na který byly ještě takový ty typický dětský hračky, taková ta klouzačka, a prostě 12 stanů, jo? Všude prostě jako barák, sousedí vedle, kde měli slepice a my tam prostě ve stanu, jo?
A už jenom to mě naštvalo, protože ten tábor na těch fotkách vypadal úplně jinak. Fotky naprosto neseděly. Tam mělo být asi prostě 20 stanů v jedné řadě, 20 stanů v další řadě a mělo jich tam být jako hodně a ono jich tam bylo jenom 12. A já, co to je? Jo, takže to bylo první boom, prostě. Fakt jako hrozně mě to zaskočilo až. A tak, oh my god, díra. Díra, díra. Oh my god, já jsem se lekla. Tak, jdeme se podívat, co tady dělají ty čerti. Za to můžete vy určitě, že jo? Tak. I told you, leave. No fucking way. Nejdu pryč. Dobře, tak jdu pryč. Ok, kam mám jít? Jo, jasně. Hop. Facepalm. Jinak na tom táboře jsme ještě chytli prostě takovýho kluka, což se pak potom usměrnilo, ale prostě dva kluci tak jako ty na nás furt naráželi a potom nám začali do stanu házet kameny a prostě mě to trošičku psychicky vydeptalo a nebyla jsem jediná. Jedna holčina, tak tato, se kterou jako jsem si dost rozuměla, protože nyní jsem se podívala a prostě věděla jsem, co ona cítí a co si nějak tak myslí. A bylo to na ní strašně vidět, takže bohužel odjela, no, což mi bylo líto hodně. Ale s Dan jsem si to tam užila. Zdravím Dan, jo? Ahoj Dan. Bože, už si nikdy nekoupím ledovou tříšť. Oh my god, to je hustý ty animace, já to miluju. Oh my gosh. Jo, já bych mohla dabovat zvuky. Dobře, mám čas. Ukaž, co tam je. Veverky! No, veverky, no prostě. Oh my god. No fucking way. Jo, takhle, takže on je čmajznul a pak si ještě jako vzal velkou svačinu, jo, oh, fucking way. Já jsem se jenom koukala na to. Klid, uklidni se, prosím tě, neřvi na mě, jo. Dobře, tak jdeme. Tam nějaká holka asi chce spáchat sebevraždu, a druhá, tyjo, tam nějaký sraz sebevrahu. Tyjo, jsem dlouho nekomentovala, takže se omlouvám, je to takový... Kaltráž! To auto mám super... jdeme sledovat autíčko. To je úplně fakt, ty questy jsou úplně na jiném levelu, než byly a ten, kdo to vymýšlí, tak úplně bomba. Fakt jako... like pro něho. tak to jsem nečekala, tak nás to trošičku přijelo, ale my jsme to zvládli, protože jsme šikovní. A teď? To je hustý, ale kolik těch tam má tě parelů? My máme zkratku, víš? Jinak ví, ale jako jediný co, takže jako dává to smysl v příběhu. Ale jak se objeví ty smysl v příběhu, jako prostě aby to bylo složitější, jinak to moc smysl nedává. Jak se objeví tady takové přesně ty překážky a to. Tyjo, fakt bych měla... Cože? What the fuck? Tohle si měla naprogramovat, když to někdo nepřeskočí. To zvládneme. Ale je to fakt úplně vylepšený. Já musím říct, že z těch questů v poslední době jsem hrozně nadšená. Bože, já před sebou vidím Dan, co srká ledovou tříšť. Oh my gosh. Nevím, jestli to bude i jako Titan Rock, že bych jela, že byste... Mně bude 16, jo, v té době. Takže prostě nějaký koňský tábor. Do 16, nebo prostě abych tam mohla ještě. Jestli nějaký znáte nebo tak, tak potom. Ne, cečkon, teď mi nepište rozhodně, ale když řeknu v nějakém videu a znáte nějaký, tak by to bylo super. Pak si můžeme domluvit, že bychom jeli vlastně. Já jsem se domluvila a bylo nás tam, tyjo, byli jsme tam 6-7, teď se nejsem jistá, že jsme se společně jako domluvili, takže to byla sranda, to byla jediná záchrana toho táboru. Ha! Ka!
Harma! Oh my god, no. Ten pohled, to je ústý. Oh my gosh. Oh. I hate chicks months. Oh, dobře. Je to hra, dobře. Je to hra. Tak. Let's do it. Oh, klíček. Díky. Co s klíčkem? Vrátit se. Klíček. Oh, yay! Welcome back. Oh. Bí. Oh, to je hustý. Jestli to by bylo hustý, kdyby mě animace jak běhají, by bylo super. Oh, chipmunk, get belly jumps into your back. Oh my gosh, škoda, že to nemám v tý, že ho nemám v té taštičce. Ty myslíte, že to tam bude dát? Oh, to je škoda, to by bylo hustý, kdyby jsme to tam mohli dát. Wow, tak. Hey, Jamesy, máme pro tebe beberku. Oh, to je asi všechno. Oh, ne, není. Oho, není. Ještě by to nemělo být. Tak ukáž. Oh. What did you say? Nechci se zrovna ten round. Asi to bych řekla. Ano, coffee breaks. Nevím, třeba tohle. Vše špatně. Nic to nechci čít. Outside. To tam nedo. To bych řekla, to jsem myslela, zhrrrm, rýmínko, hátem, asi to, čurčík mám. That's right. A, hotovo. Zvládli jsme to. Já vím, že když jsem ještě pořádně, no neříkám, že teď umím anglicky, ale když prostě jsem fakt neuměla anglicky, ani jsem si to jako nepřekládala vůbec, tak teď ty otázky pro mě byly fakt jako strašný. Teďkon jsem líná si to číst, ale tak jako z poloviny vím a z poloviny něco odhadnu, že jo, takže je to takový lepší. A to by mělo být asi ono. Asi všechno? Nebo ještě něco? Asi všechno, takže tím jsme skončili. Takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo, bylo to spíš takový kecací, než o těch aktuálích, za co se omlouvám, ale prostě hashtag nadky sociální život umírá, takže takže tak. Doufám, že se vám to aspoň trošičku líbilo. Byla bych ráda, kdybyste napsali váš názor, jak se Sesko, ale no tak, prosím. Pardon, holčiny jsem si dala na chvilku do ignor, ty si pak odeberu, takže kde jsem to skončila? Jo. Doufám, že se vám video líbilo, byla bych ráda, kdybyste napsali váš názor na to, jak se aktulky vylepšují a jak to nějak tak vidíte. Děkuji, že jste se dívali a zase někdy.